No, my feeling with respect to that is that these are basic principles. They should apply to every segment. Podle mého názoru jsou to skutečně naprosto zásadní principy a dají se aplikovat na libovolný segment. How you implement that will be different. Ovšem způsob té realizace, způsob té implementace se bude lišit. In some segments it's going to be a lot harder than other segments. And I was talking to you during the break. If you want to implement these principles in universities, like where I am, it's much harder, you know. V některých segmentech je to samozřejmě daleko obtížnější než v jiných. Tam odkazuji na diskuzi, kterou jsem měl o přestávce, například na půdě univerzity je to daleko obtížnější než jinde. And I was talking to you in what's the most important requirement. A spolu jsme hovořili o tom, jaký je nejdůležitější požadavek. You've got to convince your top management. A to přesvědčit vaše vrcholové vedení. And once you do that, then things will move, you know. A jakmile se vám to podaří, tak pak se uvedou věci do pohybu. Okay, so let me do a quick summary. Takže dovolte, abych to v rychlosti shrnul. So if I can quickly summarize the findings. Pokud bych tedy měl rychle shrnout naše zjištění, naše výsledky. I think if you implement the TQM principles well, it does pay off handsomely in better financial returns. That's what the evidence seems to indicate. Zdá se, že se dá naprosto s jistotou doložit to, že pokud správně, efektivně budete implementovat zásady TQM, potom se vám to rozumně vyplatí. You also have to be very realistic. Ale také třeba být skutečně realistický. And just because somebody tells you I can double your profits if you implement TQM, you can buy into that, but you've got to base your expectations on real data. Ale třeba když vám někdo řekne, že po zavedení TQM jsem zdvojnásobil své zisky, tak je potřeba být realistický a postavit svá očekávání na skutečných podkladech. So the information that I presented, that can be used to set your expectations. What you expect to get out of quality management systems. Čili to, co jsem tady uváděl, je potřeba sladit s vaším očekáváním, čili co očekávám od zavedení systému řízení kvality. You got to be patient. Je třeba být trpělivý. It can take 2 or 3 years to implement the system, and then you got to wait for another year or 2 before you start seeing the benefits. Vlastní implementace systému může zabrat 2-3 roky a potom další rok, 2 může trvat, než uvidíte výsledky. Okay, so if you don't have patience, this may not be the right thing for you. Pokud nejste dostatečně trpěliví, tak to možná pro vás nebude nejlepší volba. Now, implementing quality management principle is what I would say it's a necessary condition for success, but not a sufficient condition. Is that right? Yes, right. I understand. Okay. Takže dále bych chtěl říct, že zásady TQM nebo systému řízení kvality nejsou zárukou úspěchu. Řekl bych spíš tak, že je to podmínka nutná, nikoli však postačující. I've seen many companies who have very good quality management system, but they faced a strategic choice to go in this direction or that direction, and they made the wrong choices. Třeba mohou existovat firmy, které mají zavedený velice dobrý systém řízení kvality, ale potom se dostanou na křižovatku, kde musí udělat strategická rozhodnutí, zda jít tam či onam a rozhodnou se špatně. So you got to be realistic that, you know, it's not that if you implement quality management, you'll always do better. What it does is it increases your chances of doing better. Čili je třeba být realistický při zavádění systému řízení kvality. Skutečně se tím zvyšují vaše šance. An example which comes to my mind is Motorola. A takovým příkladem, který mi napadá teď, je Motorola. And you know, they have a very good quality management system. Víte, že mají velice kvalitní systém řízení kvality. And about 10 years back, they had a choice to make bet on technology A or technology B. Ale před nějakými 10 lety se měli rozhodovat, zda budou postupovat dál s technologií A nebo technologií B. And they made the bet on the wrong one. So that's why they are not doing very well.
But that's nothing to do with quality management. I mean, it cannot give you the right answers. It can only increase the probability. Rozhodli se nesprávně, takže řízení kvality vám nezaručuje automaticky úspěch, ale zvyšuje vaše šance. So some of the things we can think about here is don't give up on quality management. Potom další věci k zamyšlení. Nevzdávejte TQM. Also, you want to sort of conduct self-assessment to see how well your quality management systems are doing, you know. Provádějte také sebehodnocení, abyste zjistili, jak skutečně ten systém řízení kvality u vás funguje. And one way to do that is to actually compete for your state awards, your national awards, awards given by the customers, or the EFQM award. That's a natural way of getting feedback or an assessment on how well you're implementing these principles. A potom další věc, usilujte pro cenu, pro získání ceny kvality, ať už na úrovni státu nebo národní ceny, nebo jiné ceny, nebo třeba zákaznické ceny, protože to je vlastně takový objektivní odraz toho, jak si v systému řízení kvality stojíte. A přirozená zpětná vazba. And finally, if you look at quality management, people sometimes think of quality management as a tool. And it's definitely not a tool or a technique. It's a system for managing your business. You know. It's based on certain basic principles. You know. Pokud se hovoří o řízení kvality, tak si často lidé myslí, že je to nějaký nástroj nebo technika, ale to není pravda. Jsou to zásady, které se implementují, efektivně implementují. It's also not a program, because when you look at a program, it has a definite beginning and a definite ending. Quality management is a never-ending thing, you know. Není to ani program, protože program má nějaký začátek a nějaký konec, kdežto systém řízení kvality nemá žádný konec. It's not a replacement for corporate strategy. Není to ani náhradou nějaké podnikové strategie. You will still have to decide which markets you want to compete with, and you'll have to make choices. And you'll have to decide what product and services you want to offer, and you'll have to make choices, you know. Quality management does not ensure that those choices will be always right, you know. Není to náhradou toho, abyste se při rozhodování, na jakém trhu budete konkurovat, jaké služby nebo produkty budete nabízet. I believe that if you implement quality management well, it can be a source of competitive advantage, you know. A jsem přesvědčen o tom, že pokud budete správným způsobem implementovat systém řízení kvality, tak to bude pro vaši společnost zdrojem konkurenční výhody. And the reason for that is it's something very unique to each company. The systems that you have to improve your processes, the way you deal with your customers, the way you deal with the people, that's something which your competition cannot copy, you know. So that gives you the uniqueness, you know. A důvodem je, že toto jsou věci, které jsou pro každou společnost, firmu naprosto jedinečné pro způsob, jak jednáte se zákazníky, jakým způsobem řešíte problémy. To jsou věci, které jsou nenahraditelné a nejsou kopírovatelné vaší konkurencí. I'll give you one personal reason why you should be involved in quality management. How many of you have heard about Edward Deming? Zeptám se vás, kdo zná Edwarda Deminga, jenom abych ilustroval důvod použití systému řízení kvality. Well, Edward Deming was he's considered to be one of the quality gurus who taught Japanese how to do quality. Edward Deming byl jedním z guru systému řízení kvality, který implementoval řízení kvality v japonských podmínkách. Have you heard about Joseph Juran? Slyšeli jste Josefa Jorana? He was another quality guru. And I forget, there's another quality guru in Germany. Let's call his name as XYZ, you know. A potom je tady další guru v Německu, já si teď nevzpomínám, jak se jmenuje, říkejme mu třeba XYZ. Now the interesting thing about all these three quality gurus is that they lived very long, you know. A docela taková zajímavost je, že všichni tři tyto guru žili hodně dlouho. Deming passed away when he was 95. Deming zemřel, když mu bylo 95. Juran lived up to 101. Juran umřel, když mu bylo 101. And the German guru, I forget his name, I think he was also in his 90s.
A ten německý guru, teď si přesně nespomínám, ale určitě mu bylo přes 90 let, když umřel. And by the way, they were very healthy before they passed away, so they were not living a lousy life in that sense. You know? Byli, než zemřeli, tak byli velice zdraví, nežili nějaký zdivočelý život. So that's the reason I'm involved in quality. I expect to live long and live a healthy life, and that could be one of the reasons why you might want to do that. And on the side, your company is going to do well. So I think you have both the personal reason for being involved in quality management and a professional reason for doing that. You know. Takže to je i důvod, proč já se věnuju systému řízení kvality, protože doufám, že mě potká dlouhověkost a že budu zdravý a křepký až do konce. A také samozřejmě to má i ten efekt, že společnosti, které ho přijali, tak mají z toho své výhody a své výnosy. Takže je to vlastně oboustranně přínosné a tudíž to doporučuji i vám. But there's no guarantee I'll live up till 90, so I don't know that. The chances are higher if I do quality management. Ale samozřejmě tady není žádná záruka, že se doživí nějakých, že mě bude víc než 90, ale dobré šance tady jsou. Yeah. So that's pretty much what I have, and just to sort of give you a feel why you should be thinking about these principles. Takže to je asi všechno, co jsem si pro vás připravil a myslím, že byste z toho mohli získat představu, proč se zajímat o tyto zásady. And EFQM, Baldrige, they basically give you a way to think about these principles and implement that. You know. A EFQM nebo Baldrige, cena Malcolma Baldrige vám vlastně dávají způsob, jak tyto věci implementovat ve vaší situaci. And you don't necessarily have to say, I have to win that award. As long as you kind of follow the principles, and if you do that principles well and implement it well, good chances that your financial performance will improve, and that's something which every organization is interested in. A nemusíte zrovna tu cenu získat, ale už tím, že se budete řídit těmito zásadami a budete o ní usilovat, tak to určitě bude mít pozitivní vliv na vaši společnost, na její finanční výsledky. A to je určitě dobře. To stojí za to. So that's pretty much what I have. We can take some questions if you have some comments, or I can clarify certain things. I'll be happy to do that. You know. Takže to je asi všechno, co jsem vám chtěl říct. Pokud byste měli nějaké dotazy, nebo byste chtěli se k něčemu vrátit, nebo něco dovysvětlit, tak jsem vám rád k dispozici. And one last thing, Tamara, you can give them the copies of the slides, so you can put that on your website. And you can download a that. potom ještě další věc, budete mít k dispozici i tuto prezentaci. Okay, questions, comments, or any thoughts that you have? Máte k tomu nějaké otázky, připomínky nebo nějaké nápady, které byste chtěli říct? Yeah, sure. Já jsem se chtěla zeptat vás jako výzkumníka, pane profesore, určitě těch studií děláte hodně, co vás konkrétně na téhle studii zaujalo nejvíc? I would like to ask you as a researcher, as a scientist, what has attracted you most in this study? What? Attracted you most, or what was most attractive for you during this study? Not really attractive. What's the most important for you as a professional scientist, let's say? Well, you know, the thing is, and the answer I'll give you, you may not like it. Možná se vám nebude líbit moje odpověď. As a researcher, my job is to do research and publish it. Ale mým úkolem je dělat výzkum a publikovat ho. So the fact that it got published is very attractive to me. Takže pro mě už ten způsob, jakým byla moje práce publikovaná, je velice zajímavé. But I didn't expect that the managers like you would also find it interesting. I didn't know it at that time. So. Ale v té době jsem neočekával, že top manažeři jako jste vy, tak že o to budou mít takový zájem. So that is even more attractive because I've given this talk in about 50 different countries, roughly, and I don't have to pay for the travel, so that's kind of the nice part, you know. I go there. Takže to pro mě bylo zajímavé, protože to bylo zajímavé pro spoustu lidí asi v 50 zemích, takže mám příležitost cestovat. But perhaps the most interesting, and I think that might be a question, what result is most interesting from the study? And I was surprised how well these 600 companies did.
Ale co bylo vlastně nejzajímavější z hlediska výsledků té studie, byl jsem sám překvapen tím, jak skutečně dobře si těch 600 oceněných společností vedlo. Yeah, so that's kind of the most interesting part. Čili to asi pro mě bylo na tom nejzajímavější.